jsme tady po čtvrté, minulý rok jsme byli vlastně šestí, ale ty první 2 ročníky, kdy jsme bojovali, skončili čtvrtí, což je nejsmutnější, a pak jsme měli bronz vybojovaný, tak vlastně jsme věděli, že když sem jedeme, tak ta kvalita byla na jako obrovské úrovni. Byl to jiný hokejbal, slovenský, český, hodně vlastně soubojový to bylo, hodně atletický, takže ty první 2 ročníky byly asi za mě kvalitativně nejlepší, že se sešly ty ročníky, ale máme to jak v Česku, tak na Slovensku, to víme, že každý ročník je jiný. Celkový pocit z turnaje jsem skvělý, protože my máme tady skvělou péči od Braňa, od týmu, dovezou nás Košic až sem, ubytování, jídlo, všechno máme zajištěné, všechno funguje v podstatě na jedničku. Co se týče času, tak skluz v turnaji 10 minut, to je v podstatě nic na takhle velkém turnaji, takže všechno šlape jak má. Já si myslím, že kluci i holky, co vozíme, si to užili a budou z toho, doufám, čerpat jako dlouho. Tak v finále bylo vidět, že ta kvalita Martina je někde jinde a to je to, co nechceme se na to vymlouvat, ale ve skupině i ve čtvrtfinále, v semifinále ta kvalita byla níž a ty naši hráči, ať na to mají, tak se nechtěli adaptovat na tu rychlost a na ty individuální schopnosti, takže Medoký sportovně byl lepší a zaslouženě vyhrál, ale samozřejmě ty naši chalani určitě mali navíc. Mohli jsme je víc potrápit, výsledek vypadá bohužel jednoznačně. Ako výborný komplex, tu aj organizácia bola fakt, že dobrá. Všetko bolo zabezpečené, voda, nič to nebolo vlastne zle čo vytknúť. Ako tým sme mali výborný, sme si vedeli, že vlastne sa hrávame pomaly od malička spolu, rozumieme si. Tak ako bez tých chalanov by som to sám neuhral, tak jednoznačne, že to je tímový výsledok. My sa nezdávali až do konca. My to jednoznačne dohrávali do poslednej sekundy. A fakt toto boli super chalani. A ďakujem vlastne našemu útoku, že mi doprali dať toľko gólov. Turnaj hodnotím veľmi pozitívne z hľadiska toho, že sa nám podarilo splniť všetko, čo sme mali pred turnajom dané, a teda všetko prebehlo bez problémov a hral sa tu fantastický hokejbal. Mohli sme vidieť českých, slovenských reprezentantov, ktorí vlastne majú také tie prvé skúsenosti s reprezentačným hokejbalom a je to super vidieť aj deti, ktoré sú tu druhý, tretí krát a je vidno, ako hokejbalov rastú. Je to môjim cieľom, aby sa sem ľudia, a teda týmy každým rokom radi vracali a je to možno taká aj vizitka pre nás, že vlastne turnaj sme obsadili relatívne rýchlo a je to možno také zrkadlo toho, že asi to robíme dobre a teda ja budem rád, keď sa nám podarí ešte mnoho ročníkov.